Hezký večer. Já jsem si vždycky jako malej přál být moderátorem svýho pořadu a to je vždycky potřeba většinou televize, sedačka, mikrofon, vy a já třeba. A to se nám dneska sešlo, což je úplná bomba. Takže já bych si udělal vlastní pořad. Moje fanfára. A pořad se jmenuje Hádej, kde jsem. Takže teďko vám ukážu první situaci, kde se nacházím a vaším úkolem posléze je rozhodnout, kde jsem byl. Pojďme na to! Takže víme, kde jsem. Ptám se, kde jsem. Slyším zo, správně. Druhý prostor. Třetí prostor. A já se ptám, kde jsem to byl? Diskotéka! Super! Byla to diskotéka. Já vám pro dnešní večer děkuji, loučím se s váma zase příště na viděnou.